Mí přátelé, já přicházím dneska s tím, že vám chci změnit život. Mám vysoký ambice, ano. Já chci, abyste si po týhletý přednášce pamatovali, že nemáte nikdy poslouchat ty lidi, kteří vám říkají, že na to nemáte. A chci to demonstrovat na svém příběhu. Tohle jsem já. Bylo mi tenkrát 16 let. Měl jsem 130 kilo. Bylo to jedno z nejhorších období mého života, protože mi nalezli krvní zizvení, což vidíte na fotce, a znamenalo to, že jsem vypadal jako oběť požáru. S tím samozřejmě přišlo i to, že jsem byl hrozně šikanovaný. Spousta lidí se mi smála. Nenáviděl jsem to tehdy. A úplně můj nejhorší den života byl, když jsme vypadli v hokeji v roce 2004. Pozor. Já jsem fandil českému týmu, ale tenkrát hráč černý pleti, Grier, dal gól a vyřadil nás. Druhý den jsem šel do školy a věděl jsem, co mě čeká. Celý den jsem zvracel. Přišel jsem do školy, pomočil mi boty. Píchal mě kužíkem dozad. Když jsem šel do šatny, tak křičeli, že můj táta se mi nepatří. Když jsem o přestávku šel si utřít slzy, tak jsem našel na nástěnce takový leták. Na té nástěnce stálo, že pokud vyhraju tuhle tu soutěž, tak můžu jít do Spojených států. Já jsem tu soutěž nechtěl vyhrát, protože bych chtěl do Spojených států. Já jsem chtěl utéct. A věřil jsem, že to je jediná cesta, jak se dostat pryč. A tak jsem šel, učil jsem se a tu soutěž jsem vyhrál. Odjel jsem do Spojených států a poprvé v životě jsem viděl někoho, kdo má stejnou pleť jako já, a je na pódiu a lidi ho poslouchají. Mě nikdo nechtěl poslouchat. Doma jsem to nemohl říct, že se něco takového děje. A co bylo hrozně krásné na tom, že já jsem tam tu věc zkusil, tak jsem začal repovat. Protože si mi normálně všichni smáli, tak proč by se mi nesmáli na pódiu? A potom, co jsem se vrátil ze Spojených států, tak jsem začal betlovat. A bylo to skvělý, protože poprvé v životě jsem měl tu možnost mít ten mikrofon a někomu říct, co si o ně myslím. Párkrát jsem prohrál, ale vyhrál jsem jednu důležitou věc a to byl můj první mikrofon. Můj první mikrofon byl zvláštní, ale já jsem si kolem něj dal kelímek z jogurtu a punčochu, abych si vytvořil svůj pop-up filtr a nahrál jsem svou první písničku. Druhou, třetí, čtvrtou. A miloval jsem to, protože poprvé v životě jsem něčem byl dobrý. Tak jsem rozesílal ty písničky a byl jsem na sociální sítě a já jsem sociální sítě zamiloval, protože tenkrát moje maminka onemocněla epilepsii. My jsme žili státního důchodu 6 tisíc. Nemohl jsem jít na lyžák. Pamatuju si, kdy mi máma řekla, že si musím vybrat, jestli dostanu novou tašku nebo nový boty. Bylo to těžký, strašně těžký. Ale co v životě nejtěžší? A tak jsem rozesílal písničky po ICQ, jestli to všechno jeden server. A já jsem ve svých 19 letech vystupoval před 3500 lidma. Pro mě jsem tak jako vám. Najednou ten kluk, který byl tak hrozně podceňovaný, stojí před 3500 lidma a je tam s těma největšíma legendama. Nechápu, jak se dostal do dneška. Ale já jsem nechtěl zůstat tam, protože pokud mi něco v životě jde a pokud to mám skutečně rád, tak si na tím půjdu. A nebudu poslouchat nikoho, co mi říká. Tak jsem začal vytvářet svoje vlastní koncerty, protože jakýkoliv jiný koncert vydali čas ve 4 ráno a já jsem fakt nechtěl vystupovat ve 4 ráno pro 5 ožralých lidí. A začal jsem si pořád vlastní koncerty. A tak jsem pozval Kontrafakty, Arpa, Afroba. Vytvořil jsem si vlastní show na Kladně. A protože jsem neměl peníze, tak jsem začal moderovat. Jelikož jsem neměl rozpočet na moderátora. Tím jsem se vlastně naučil hrozně skvěle mluvit do mikrofonu. Protože mě to strašně bavilo, tak jsem si řekl, dobrý, super, tak když umím mluvit do toho mikrofonu, proč neskusím něco víc? A když v 21 letech moje maminka řekla, víš, Láďo, už jsi moc starý, teď už bys měl jít trošku jakoby jinam, zamknout dveře, dostal jsem matraci a s 8 tisícima jsem začínal v Praze, měl jsem 3 práce.
si uvědomuji, že pokud mám život svůj strávit tak, že něco dělám, tak ať je to tím, co miluji. Tak jsem ty tři práce zanechal, přestal jsem učit, přestal jsem být obchodák a začal jsem se věnovat jenom muzice. A řekl jsem, tak když tak já potřebuji zakrajit, být někde na rádiu, já nemám peníze, nemám žádný label, nemám vlastně žádnou šanci uspět, tak jedinou možnost, kterou mám, když budu moderátor na rádiu. Já jsem na to vsadil. A dva měsíce jsem trénoval doma a žral jsem jenom rohlíky, který jsme měli schovaný v ledničce. A tak se to stalo. Za rok jsem Team Music vyhrál 5x. Nikdo nechápal, jak se to stalo. Odkud je tam ten kluk, teď nemusí být nějaký slavný rodiče nebo má nějaký peníze. Já jsem si založil svůj YouTube kanál proto, že když jsem se přestěhoval do Prahy, jsem se cítil sám. Já jsem si sociální sítě založil, protože jsem se cítil sám a chtěl jsem lidem říct vlastně, jaký jsem. Protože mě celý život lidi soudili podle toho, co si mysleli, že já jsem. A já jsem si řekl, jestli někdo má v životě psát můj příběh, budu to přece já. A tak jsem komunikoval se všema fanouškama, jezdil jsem za nima a tu byli jsme v Českou republiku. A to nejnádhernější na tom bylo, že můj sen, ten, kterýmu jsem věřil, se opravdu stal skutečností. Tak já mohu říct těm lidem, že to opravdu funguje. Že pokud něco chcete v životě, tak si za tím musíte jít. Tu největší změnu, kterou jsem v životě udělal, je, když jsem se dostal na určitý hudební pomyslný vrchol, tak jsem si řekl, kam ještě můžu jít dál. Všichni říkali, no tak když už bys měl třeba začít dělat něco jiného, měl bys začít hrát ve filmech a tak podobně. Já jsem si říkal, já chci zkusit to zahraničí. Já chci zkusit tu cizinu. Nechtěl jsem jít do žádné talentové soutěže, nechtěl jsem nikdo, aby posílal hlas na moje umění, protože já věřím, že to, co říkáte a to, co v životě vysíláte, je strašně vzácný na to, aby někdo stál a dával vám hlas. Vy ten hlas si musíte vybojovat. Tomu věřím já. A tak jsem odjel do Spojených států a začal jsem úplně na novo. Úplně na novo. Měl jsem pouze turistický víza. A když jsem vystoupil na Union Station v Los Angeles, měl jsem 400 dolarů v kapse, žádný kontakty, žádný pas a žádný telefon. Poprvé v životě jsem poznal, jaký to je žít úplně na dně. Ale chtěl jsem to, do toho jsem. A tak jsem začal tak, že jsem šel do prvního hostelu, vymyslel jsem si jméno a tam jsem se nechal zapsat. Co bylo na tom to nejkrásnější je, že člověk pozná sílu skutečného přátelství. Pokud si s někým vytvoříte sílu skutečného přátelství, tak přetrvává. Pro mě to cestování odstranilo neuvěřitelně moc předsudků. A tak jsem začal od těch nejnižších prací a postupně se vypracoval až na člověka, který pracoval pro YouTube a pro Creative Rooms. Byly to dny, kdy si vzpomínám, že jsem spal s 11 lidma na pokoji. Přál jsem jim vlastně pokoj. Po tom, co jsem měl všechno. Ale pokud něco v životě chcete, tak se si za tím musíte jít. A tak jednoho dne, když jsem stál na recepci toho hostlu, mi zavolal můj kamarád Alejandro, který se mnou měl talíře v kuchyni. A říká, hele, mám tady takového zajímavého producenta, možná byste se měli vidět. A já jsem vzal svých posledních 20 dolarů, který jsem měl na kreditní kartě. Zavolal jsem si Uber a jel jsem tam. A celou noc jsem tam psal text. Celou noc. Shodou okolností jsem nevěděl, že v tu samou dobu v tom studiu je Busy Bow. Člověk, který má dvě Grammy. A tohle bylo studio, kde nahrával Kendrick Lamar. Ta náhoda, která se vám v životě stane, když jste na ní připraveni, je neuvěřitelná. Pro mě to byl ten nejlepší pocit. Protože po tom všem zadostí učinění najednou přišlo to, že jsem si v Americe odehrál za peníze svůj první koncert. Když si spousta z vás říká, že tohle je ten moment, kdy to je, že půjde všechno nahoru, já věřím, že musíte v životě vědět, kdy a co je pro vás to nejdůležitější. A když jsem dostal nabídku od YouTube, abych vedl skupiny, smohl jsem odmít. Vrátil jsem se zpátky do České republiky s jedním dolarem. A s jedním dolarem jsem pětkrát za sebou dostal svůj písničku do tepnu. A tak mým
dnešním poselstvím pro vás všechny, který věřím, že změníte v budoucnosti svět, je, až vám budou říkat, že to nedokážete, že na to nemáte, tak je neposlouchejte. Přinuťte je, ať poslouchají vás. Díky moc.